babičkou byli překvapit Šarlotku tady do školky, která je už vyspinkaná, napapaná. A ukážeme tvůj obrázek. To je od Šarlotky obrázek. Že? Máme nový. To máme nové. To je hodně hezké, to máme na venec. My vám přejeme krásný den a vítáme vás u nového vlogu. Dneska máme čtvrtek, 24. listopadu. No ale máme už asi 6 večer, já se k natáčení tohle úvodu dostávám až teď, protože dnešek byl docela nabitý. Ráno jsem dala Šarlotku do školky, dělala jsem si nějaké spolupráce na telefonu. Vzhledem k tomu, že moje mamka měla volno, tak se tady potom stavila a rozhodli jsme se, že uklidíme náš kumbal. Kutloch, kumbal, ty zase nevím, jak tomu ostatní říkají. Já tomu říkám kutloch. Moji mamku tyhle úklidy baví takových místností, takže mi s tím pomohla. Já jsem mezi tím ještě uklízela celkově tady náš byt, no a prostě úklid, jedna káva, pokec a najednou máme 12:30. A vzhledem k tomu, že Šarlotku vyzvedávám ve 3 hodiny ve školce, tak jsme se šli rychle oblékat a jeli jsme. Jeli jsme do Actionu, do Teddyho, do Oby a to z důvodu, že jsem nutně scháněla adventní věnec. Nevím jak vy, ale já jsem se třeba 2 dny zpátky teprve dozvěděla, že první advent je už tuhle neděli, takže jsem začala docela panikařit. My už jako máme asi 2 roky nějaký adventní věnec, ale ten se mi za prvé už nelíbí a za druhé Šarlotka už je prostě šikovná. Baví tvoření, kreslení a všechny takové věci, takže jsem se rozhodla, že si letos vyrobíme svůj. Zítra se tady mamka zase staví a chceme se pustit jako do úklidu sklepa, protože tam jsou taky zmatky, vůbec se tam neorientuju a kvůli toho jsme byli v IKEA, protože jsme byli koupit takové krabice a to vám všechno ukážu a asi vám to půjdem rovnou ukázat. Ukážem to? Ukážem, co jsme koupili pěkného a začneme těma ozdobama na adventní věnec? Jo, tak to ukáž. V Obi jsme koupili tyhle bílé třpytivé hvězdičky, stříbrnou květinku, ta je krásná. Jo. Aha, takové ozdoby zase stříbrné. Tohle je z Teddyho, z kořice. Vzala jsem i něco málo v červené barvě, protože asi už víte, tak třeba polštářky, deky a tak bude mít v obýváku červené, s tím, že dekorace budou stříbrné, bude to takové všelijaké, ale myslím si, že to bude hezké. Takže proto jsem vzala i nějaké takové červené ozdoby. Stříbrné stuhy, opět tedy ho. Stříbrné hvězdičky. Nevím, jak to nazvat, ale je to z Oby a jsou to tady ty kuličky sněhové, dejme tomu. A je tam spoustu. No a teď Šarlotku ukážem ten věnec adventní. Já nevím, jestli to je všechno, možná ještě potom něco ukážu. Takový. A ten je teda z Oby. Měli tam úplně stejný, akorát byl celý zasněžený, že byl fakt bílý, ale tam by ty moje ozdoby, nebo naše ozdoby, by tam zanikaly, takže jsem vzala, počkej, pipi. Takže jsem vzala tento, který je tak lehonce zasněžený. Nedávno jsme byli u kamarádky, která nám donesla hranolky v tomhle košičku. To úplně posunulo to jídlo na jiný level, rovnou jsem to vzala 3x a fakt jako do toho hodíte hranolky, dáte to na talíř, k tomu třeba pizzu nebo cokoliv a vypadá to hezky. A to je teda Action. Baterky, tavná pistole z Actionu za asi 90 korun, ani ne. Sněhový spray z Actionu, tyhle náhradní tyčinky nebo lepidla do té pistole, asi 30 korun, ani ne, a je jich tam 12. Tohle úplně nevím, jak využiju, třeba na nějaké omáčky nebo jako nachos nebo jako něco, jo, a je to z Actionu taky. Zase tahle růžová krabička pro Šarlotku do pokojičku z Teddyho, protože, nebo jakoby už jsem kupovala předtím jednu, v které má, co vnímáš? Jo, lol panenky a tak, protože to nebylo kde dát. A vypadá to v tom pokojičku hezky, takže jsem koupila ještě jednu a tam bude mít čelenky. Teď vám jdu ukázat, z čeho mám úplně největší radost. Tohle je můj sen už asi 2 roky, nebo určitě minulý rok jsem to už chtěla. Koukala jsem na to, ale nechtělo se mi za to dávat ty peníze, ale prostě miluju tyhle ty věci. Taky plánuju, že třeba příští Vánoce už budu ladit do červená, do zlata, tak prostě klasika. Takže se pomalu rozrůstá moje sbírka. Já mám úplně tu představu, že to položíme třeba k balkónu nebo někde k oknu. Teď si Šarlotkou připravíme ten dopis pro Ježíška, že jo, hodíme ho tam a on si ho, a on ho prostě najde. Ne, už tam máme. Děti ve školce psali dopisy pro Ježíška, takže už má Ježíšek nějakou inspiraci, ale prostě miluju to. Tenhle plot byl taky pro mě láska na první pohled. Svítí, je takhle zasněžený. Úplně ideální délka, protože tady máme reprak.
takže to úplně zakryje. Jinak tady těch podzimních dekorací a tak si nevšímejte, to už za chvilku budu dávat pryč. Šarlotka našla ještě něco na adventní věnec, tady ty svíčky, které byly taky v obě a jsou prostě třpitivé. Když vidíte v chodbě nějaký nepořádek, tak to ignorujte, protože jak jsme uklízeli dneska ten kumbál, tak tu je spoustu věcí, které půjdou zítra do sklepa, právě třeba do těchto krabic a tak, takže to tu prostě prozatím je v té chodbě. Ještě vám ukážu takovou asi nezajímavost, ale v IKEA jsme dokoupili ještě nějaké krabice plastové, dvě úplně velké, asi 65 litrů. A tři menší, plus ještě taková malička, to budeme mít na léky. Máme nové záclony v obýváku, tak jsme dokoupili nějaké kroužky. A ještě tyto organizéry do skříně, které už máme, ale potřebujeme další. My máme takový problém, zrovna jsme si tady nachystali adventní věnec, že ho jdeme dělat. A změřila jsem Šarlotce teplotu a mají trošičku zvýšenou s tím, že prostě jde to na ní vidět, že na ní něco leze, ale i tak chce udělat věnec a potom jde spinkat. Ona jako prostě za mnou před chvilkou přišla, že chce jít spinkat a to se jako když spí ve školce vůbec nestává, že jo, chodí normálně spát třeba tak v 9. Takže je to jasné, no, že zítra do školky nejde. Papo. To je protože jsi nemocná. Ale já nekašlu. Ale to nejde o kašlání, zlato. Tak to tady všechno rozbalíme a jdem na to. Tady máme ty kuličky takové sněhové kouky. A tady to se mi líbí úplně taky. Dneska máme pátek a už tady všechno třídíme, co půjde do sklepa. A co zůstane tady? To se ti zamotalo? Jo. Aha. To mi to vadilo. Dneska už máme pátek a je zase večer, takže se hlásím. Každopádně dneska jsme vstávali docela dost pozdě, asi v 10 nebo o půl 11. A asi se Šarlotka potřebovala pořádně vyspat, protože včera večer měla zvýšenou teplotu. No takže jsem z toho samozřejmě byla nervózní a už jsem si představovala, jak budeme zase týden sedět doma v horečkách a všechno možné, ale fakt, jak říkám, tak se asi potřebovala prospat, nebo to bylo jenom něco chvilkového, tak se v těch 10 cca probudila, tak byla úplně v pohodě. Nechci to zakřiknout, že jo, ale moje holčička je v pořádku. My jsme teda vstali, probrali jsme se, najedli a všechno možné, tak se tady stavila zase babička a pustili jsme se do úklidu sklepa, ještě to není jako úplně 100%, budeme potřebovat víc těch průhledných krabic a ještě tam dneska půjdu s něčím a taky chci nahoru donést vánoční dekorace. To hlavně chce Šarlotka, ta už to chce vidět. Pokaždé, když to vytáhneme, tak se v tom hodinu hrabe a baví to, no. Jdeme se Šarlotkou tady kousek do obchodu pro nějaké pití. Já chtěla jsem se tam kouknout, jestli tam nemají ještě nějaké takové ozdoby na adventní věnec, protože já jsem z těch mých ozdob a tak byla úplně nadšená. Říkala jsem si, že to bude dokonale, ale jako něco mi tam prostě chybí. Já vám to ukážu schválně. Takhle teda vypadá. Neříkám, že se mi nelíbí, líbí se mi moc, ale něco mi tam prostě chybí. Něco mi tam prostě chybí, možná nějaké mašličky kolem svíček, nebo jako ještě tam mám takové ty stuhy, tak možná to tam pak nějak namotám. Takže teď jdeme tady do obchodu a budu doufat, že tam mají ještě něco v nabídce. Co to děláš, ty opico? Šarlotka má osypanou pusinku, ta asi nepůjde vidět, ukáž. No, ale ukáž tu pusinku. Tady má tak osypanou pusinku a má úplně sucherty, to taky jde vidět můj bobek. Mám takové zázračné vajíčko, které je i super na opary, jakože na které jsem vždycky trpěla a tohle mi hodně pomohlo. Tak si to celé namazí i kolem té pusinky. A je to tady, to vůbec nevím, jestli se to prodává ještě. Já to mám fakt už dlouho. Zajíček. Konečně se Šarlotka dočká. Konečně se Šarlotka dočkala a dáme pro vánoční ozdoby do sklepa. Ale začneme až v neděli, Šaro. Pojdeme, jdeme, šup, šup, šup. Já pokam. Jsi hodný, že jsi to vynesl. Tady to jsem zvládla a tady jsem si musela zavolat pomoc. Ano, přesně tohle jsem říkala.
To je náš nový talíř, který máme asi rok a půl. Ale přesně tohle jsem říkala, že prostě doneseme vánoční ozdoby, odhodí bundu a už to tady vybaluje a má radost úplně ze všeho. Jo, přesně tohle jsem říkala. No. Hodně věcí. Cože? Co vidíš? Jo, to? Tohle hledala. Máme dvoje sobí ouška. No, jsou pěkné. Které se ti víc líbí? Ty, že mi taky. Jak jsme před chvilkou byli v tom obchůdku tady pod barákem, tak jsme tam sehnali tyhle stříbrné kuličky. A nějak... Tyjo, jak se to jmenuje? Já to vím, jak se tady tomu říká, ale prostě si na to nespomenu, no. Ani co se rozbila ozdoba, tak je uplakaná, no. Co jsi s ní hrála a chtěla mi ji podat a já jsem se zrovna bavila s Patrikem a ukázala jsem třeba směrem na dětský pokoj, takže jsem tak švihla rukou a odletěla a rozbila se, no. Dědeček něco donese Charlotte, tak už tady čeká. Joj. Tady je. Ahoj. Jak jsem tady předtím říkala, že Charlotte rozbila ty baňky, takové ty růžové květiny. Tak děda donesl náhradu a není smutná, jako třpitivé růžové sovičky, krásné. Máme tady nachystanou vodu, tak to zkus rozbalit. Ukáž. Jo? Můžeš. Tak. Aha, a teď nevím, jestli to není nějaký problém. Vidíš, to je to, že nevím, jestli se to v tomhle vylíhne. Zkusíme tak. Čekaj, to tam. Jo, takhle by to mohlo. Tak uvidíme, no, ale to až za dlouho, Šajnko. Tak to budeme každý den sledovat. Tak my jsme v Havířově, jdeme na rozsvícení stromečku, ale extrémně prší a je tu milion lidí. Co tam je? Je, aha. Tak už jsme našli místo, kde je trošku méně lidí a tady koukáme na stromeček. Že? Jo! Zatlesky, Šají! Lidi odchází a koupím si svařák.